tenhle zadek dozadu. A potom teprve klesá. Ale furt je tam lehký tak, touhle rukou dozadu. No. Potom se pomaličku musím odpojit, tak neudělat to, že zdrhnu, ale... Jo, čili zopakuju to znova, ten člověk šel do té parašutní nasady. A velice často je to takhle, že ty lidi se překroutí tak moc. Jo, to se stává velice často. Takže tady už se háčkuju, tady trošku zvedám, vyrovnám toho člověka, trošku vrátím. A teďka zadek dozadu. A potom pomalečku už ho pouštím, přehmátnu. A furt, aby si zvykl na ten tah, kudy má jít tímhle zadkem. A potom postupně, třeba říkám, odcházím, nebo zjemňuju. A nerovnáš tam spíš ty ramena nahoru? Prosím? Ne, jakoby nerovnáš ty ramena nahoru, tak jenom, aby ještě ramena nerovnej. No tak stačí zvednout lokty, že?